Čau, já jsem Jirka a dneska jsem tady společně s Pepisem, protože... Zdravím. Ano, protože jste si mohli všimnout podle názvu videa, budeme mít tady vietnamskou ochutnávku. My jsme před pár dny byli tady společně s Pepisem na Sapě, což je taková tržnice, takový městečko vietnamský tady v Praze. No a viděli jsme tam... Prosím? Říkáš to správně. Děkuji ti, Pepis. A my jsme tam viděli hodně jídla a nestihli jsme všechno ochutnat. A na Instagramu mi občas Pepis nosí nějaký dobroty právě z vietnamské kuchyně. No a rozhodli jsme se, že natočíme samostatný video, protože jste se o to hodně psali. Tak jsem zvědavej, co si Pepis pro mě připravil, co přinesl. Všechno vybíral on a myslím si, že se máte na co těšit, lidi. Jdeme na to. Tak, máme to tady. Všechny dobroty, co Pepis sehnal. Pepis. Já ani popravdě nevím, co jsem sehnal. To je úplně sranda. Jak to, že nevíš, co jsi sehnal? Čím začneme, pro boha? Ty vždycky, že mi něco přineseš, tak ani nevíš, co tam je. Pojďme si dát něco, co bude dobrý. Co víš, že bude co dobrý. Bude co dobrý, co, třeba spíš, co bude chutnat tobě. Já mi chutná všechno. Co z těch věcí máš nejradši? Ty pádečky, jak jsi říkal. Ne, to je moje nejoblíbenější. Ty pádečky, ne. To je moje nejoblíbenější, asi z těch všech. A tady to. Tohle. No, Ben Choy, ne, tady to mám nejradši. Tohle Ben Choy? Jo. Ben Choy. Ben Choy. Ben Choy. Ben Choy? Ben Choy. Ben Choy. No, no. No a ty párečky? Ty párečky jsou Nemču a to je moje nejoblíbenější. Je to vlastně, dá se říct, jakoby vietnamská tlačenka, která je kysela. Z jakého je to masa? Já nevím, asi z vepřovýho. Z vepřovýho masa. Dobře, Pepis. Jestli je to vůbec masa teda. Je to maso, ne, to vidím. No jasně. Takže dáme si první, jo, párečky. Ty krás, tak pojď. To je z chili ještě. No, dobrý. Čekám na tvojí reakci, jestli to bude dobrý, ale asi to... No, já to mám nejradši. Všichni to chili jsem tam měl jíst. Mně se to z rýži, protože máme třeba share food, máme tam různý jídla, tak třeba tady to tam jedno z nich dává se to z rýži. Dobře, Pepis, tohle ti nechám. Je to tvoje nejoblíbenější, takže to nebudu moc jíst. Já si dám ještě. OK, pojďme něco lepšího, něco, co ti chutná fakt. Jo, tady to vím, že ti bude chutná zase. Ben Choy. Ben Choy. Ben Choy. Ano, Ben Choy. Ti bude chutná, to je jakoby desert. A jíst to takový... po těch kuličkách? Mhm, to je jakoby... To něco vyteklo, Pepis. No, protože v tom je ta náplň dobrá. To je dobrý, to co to vyteklo? No, to mi řekni ty. Počkej, musíš to dát celý do pusy, jinak si ti rozteče ta náplň. Takhle se to nejí, Jirko. V tom je nějakej... To je zase klepidlo tohle, je si taky. Je to super, to je úplně jedno z nejlepších. A. V tom je nějaká kulička, co v tom je? Tam praskla nějaká kulička. Mhm, nějaká kulička. Já nevím, jak se tomu řekne, větnamské, něco jako karamel váš. Jo, karamel. Ale my to máme něco jiného, co to dáváme, a je to sladký. To je z rýžového těsta? Mhm. Kdyby ne, my máme všechno z rýžového těsta. Dá polknout tady tohle věc. My máme všechno lepivý, protože používáme hůlky. A, už jsem to polknul. Je to dobrý. Jo? Je to dobrý, ale sníst to? Tak jako na to, že to je dobrý. No na to, že to je takhle maliček, to hrozně špatně jí, jak to lepí. Je to hrozně lepkavý, prostě tady tohle. To je to jedno z těch menších, ale víš, ty ostatní jsou větší, lepkavý. Ale je to dobrý, tohle je dobrý. Mám pokračovat? Ano, pokračuj. Tady to by ti chutnalo asi spíš nejvíc, no. Tohle je jako nejvíc. Tady to je Ben Zan, to znamená, že jakoby... Promiň. Vidujem znamená cukr, jo. Cukr? Benzán s cukrem. A tady to je normální benzán. Benzán? To jsou dva druhy, takže to je normální a to je... Tady to je s cukrem a tady to je se sezamem. Benzán, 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 Benzán. Benzán? Jak jste mluvit ani tak, to říkal špatně i já. A to je obalený benzán cukru. Benzán, jo. A jinak je to teda, když byste měl česky popsat, tak je to co, těsničko cukru? Tam jsou fazole žlutý. Ale říkám, no... Čiže to je sladký, ne? No. No jsou fazole dovnitř? No. A to jsou sladký fazole. No pojď si dát se mnou, já mám z toho trošku strach. Dej si, já... Co? Ale nic, no. Tak já si dám. Co je jako Pepis? Já jsem na dětě. Tak jo, ne, dej si ty, já si byl nás o tebe, ať šetříme jídlem. Je tam, to je to žlutá fazole, jako my tomu říkám do osaně, ale je to žlutý. Do osaně zelená nebo modrá. V štině, ale je to žlutý. Jak může být něco zelený nebo modrý, Pepis? Bude no, to modrý, ne. To zelený. My máme saní, ne, vietnamsky, a to znamená jak zelená, tak i modrá. Takže když máš modrý auto, tak můžeš i zelený. No jo.
Takže ty přijdeš, mám tamhle to zelený auto to je zelený a modrý a ty nevíš, který to je. No, jakože musíš to jakoby film přirovnat k tomu, že třeba zelená jako obloha, nebo modrá jako obloha, zelená jako tráva. Ne. Jo, to musíš vždycky přirovnat k obloze nebo k trávě, jinak máme jenom jednu. Zelenou a modrou barvu. Takže když řekneš tam, že máš modrý a zelený auto, tak prostě můžeš mít jedno z těch dvou. To jako vážně. Já ti asi bude napravo. Máte takhle třeba červenou se žlutou taky spojenou. Ne, jenom zelenou a modrou. Tohle je dobrý. Jo? Mm-hmm. Tak já si dám, počkej. Tohle je mega dobrý. Ale tohle prostě chutná jako fritovaný donut, nějaký extrémně fritovaný tvrdá kulička, usmažená, tak ten vnitřek, ty fatole, skoro vůbec jako nejsou cítit. A to, to je stejný, ne? To je stejný, abych to zkoušel. A cítíš víc asi fazole? Jo. Že jo? To je takový prášek, tyho fazole. Ne, do saň. Já vím, to je saň. Zelená nebo modrá fazole. To je zelená fazole nebo modrá, ale barvu to máš žlutou, to je tak prostě, jak to ve Vietnamu funguje. Tak jo. Ne, to funguje u nás. Teď si ber něco ty, schválně. Já chci tady ty mrkový vlasy. Jo, to je benchuaj, to je jakoby bramborák. Mhm. S krevetama. Vietnamský. Je to krevety. Jak stojí? Jak bys to dělal? Normálně si to mám ještě, jak jsou přesně takhle, dno. Takhle to vemu. Jako prostě český bramborák, můžeš si za to vzít vidličku. Jo, a jmenuje se Benzhai Kangmili. Bení chvaj je tom. Aha, díky. Chvaj je brambora a tom je kreveta. Mhm. Tež. Kámo, za tohle. Ochudnej to, jak si vědět, co chystíš. Tohle ne. No. Si užiješ. Já jsem si vybral špatně, hele. Všechno je hrozně smažený. Zatím ještě. Pojďme si říct něco, co není smažený. Jako tohle? To je co? To jsem si přinesl jenom tak umylé. Ale popravdě, já to taky nemůžu vyslovit. Je to tofu s, jakoby, se slazenou vodou. Pije se to? Ale máš tady říčku, myslím, že jsem ti brali říčku. No mám, a můžu usyknout? Jo, můžeš. Tohle je dobrý. Jo, to je tofu. Vypadá to nejhůř, je to nejlepší. Zatím. Jo? To chutná jak puding. Je to tofu. No ale puding není tofu, Pepis. To je úplně stejný. Puding máš měkký, tofu máš taky měkký. Jo, takhle. No, nebo je to jako polštář pak. Úplně stejný, ten je taky měkký. To je úplně stejný. To je dobrý. Chutná to jako puding. No to je slazený. Nebo je to hodně sladký. Je to hodně sladký. Ta voda je totiž sladká. Ale je to dobrý. Je to fakt dobrý tohle. Společně s párečkem jsem se toho nejvíc bál. Ale je to dobrý. Ještě mám strach z téhle věci, Pepis. Je to v pohodě. Tyjo, jak to je? Ale tady to je banchoy a tady to je banchai, a protože to je ve vodě. Jinak je to skoro stejný, akorát že to je lepkavý a je to mnohem větší. A je to mnohem víc lepkavý, takže si mám dát, jo? No jasný, musíš to zrčit zase celý opusy. Moji, pohodně odmáte. To zvládneš. Tady to skrkat nebudu, ale to... Lepít, ne. Protože já to požvíkám tady za 15 minut se ozvu. 15 minutes later. Pojďme něco furt všechno sladký, pojďme něco slanýho, Pepis. Ale já vůbec nevím, ale tady to... Že to je rýže s krví bez tak. Já tě znám to. Co to je? Jakoby rýže, co... Oh, to je ve víně. No, dá se to říct jako v alkoholická rýže. No, je to v alkoholu, to je... Pojďme. Zdil, ne? Fuj. Kaž. To není jako jídlo přece, to je dezert. To chutná jak kyselý... Nebo skyslý, hroznový víno, prostě. Já jsem to vlastně měl tady toho přes 10 let, jestli. Je to dobrý. A to si jí kdy, tohle, tady to jídlo? No, stačí. Když se tady ožrat, tak si dáš prostě žít s alkoholem a to je v pohodě. No a potom tady máš klasické závitky, že jo? Ano, na ty se těším, děkuju, že jsem čekal, kdy mě k něm pustíš. No tak ty jsou klasické, ty myslím, že všichni znají, ne? Já jám líp na doma. To bym já taky. Tohle je naprosto v pořádku. Jo. To jsme se naučili my i tady Češi a bílí jíst. Tak jdeme dál, hele. Pojďme dál. Benchajmon. Ano. A máš tady sladký a slaný. Jedno je z nich sladký, jedno slaný, nevím, co bylo co. Tohle jsem už chutnal dřív. Jo, tak zkoušej to druhý. Ale kousnu si. Ale to zase s těma fazolema, že úplně jiný. Já nevím, jedno je slaný, jedno je sladký. Těma modrozelenou, žlutýma fazolema. Ne, já už vím, co to je. Káš? To voní po banánu. Tohle je výborná věc. Jo. Jo. Tohle je nejlepší, kámo. Pamatoval jsem se, to je chutná, to je taková směs, lepkavá, celý to lepí, a je to hrozně dobrý, oni to banány, to mega dobrý. To je maso. Jedno je slaný, tady to bude asi slaný, tak v tomhle to bude asi maso, když tady to je tohle, sladký. Tohle je slaný, ale... No v tom je maso asi. Jaký? To poznáš.
Není to špatný, no, ale já prostě potřebuji, co to je za maso. To je tady to maso, co to je podobný. Já ti věřím. Pojďme na rýži. Jo, mám tady dva, to nejsou klasické rýže, co jíte normálně. To jsou, my tomu říkáme jakoby rýže na páře, takže tomu říkáme soj. Většinou je krm jako rýže, tady to je soj a to znamená, že máme dvě typy rýže. Tady máš soj chang, bílá rýže. Ano. A soj do osaň. Rýže s žluto-zelenými. A potom tady máš maso. Tohle pepsový. Není maso, Pepis. To je maso, to je fakt maso usušený Pepis, a tak. Pepis, tohle jsou, to je normálně koberec tady. Ne, to je maso, přísahám. Já to jím normálně třeba s rýže samotný. Ne, podívej se na to, hele, podívejte se na to. To je normálně koberec. To není koberec, to je zůk. Dívej, to je normálně chlupatý. Tyhle. A smrdí to, kámo. To je cibule, to je cibule. To nesmrdí cibule, to smrdí to maso. To je sušený maso, to je fakt dobrý. To je maso. Slaný to je. Je to mega slaný, je to mega slaný. No, dobře. No, hele, co jsme, co, tady to je kuej. To se dává říct. Ještě jenom vytrhni. Kuej. Kuej. No. Kuej. Jo, kuej. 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 No, kuej. No, kuej. No, to se většinou namáčí, třeba když jíte f. Do Nutelly. To se namáčí většinou k polívce, třeba fočko a to jíš jako to s tím. Dobře. Já si to vemu, protože hrozně mastný celý. To je jak v dolek, českej. To je v dolek. Neznáš dolky? No. To je to hlaká, že je to kolečko. Aha, tuším. A jíme to s Nutellou? Ne, jíme to s Nutellou, jíme to s fojčkem. My jíme v dolky s čočkovou polívkou. Aha. A nebo potom, jako desert, máš v dolky s povidlama. Jíte to s povidlama. Čo, ne. Víš, co jsou povidla? Vím, ne. To je dobrý. No, a pomaličku se blížíme tady do finále, já jsem teda úplně moc netěším. Zbývá nám tahle ta věcička, kterou už mi Pepi sem jednou přinesl. To je plastelína obalená v fazolích. A pak nám zbývají tyhle dvě věci, což je zabalený v banánových listech, je to? Rýže a plněná, a teďka to je vždycky překvapení, jo? Takový větnamský. Do toho si vždycky můžete domyslet, co je. A pak je tady tlačenka, kde taky nevíte, co je, takže... No, jsou to věci, které jsou hrozně lepkavý, protože je to zabalený v tady tom zeleným... banánovým listem, přesně. Mm-hmm. Ale tady počkej, já to mám napsaný, protože tady to jsou dvě jinačí, jo, a ono to vypadá úplně stejně, ale je to jiný, a já tady mám někde označkovaný zeleně. Tak tady to je benzo, a tady to je baňnep, sakra, ale tak možná... Ale ani jedno nemá značku. Ani jedno nemá značku, no tak jedno z nich bude jedno. Já nemůžu najít tu značku, kde je ta zelená značka? Já to mám značkovaný, jo. To je jedno to, dobře, poznáme tak po dírko. To se jí jako svačina, ale to prostě, když máte... Já teď jsem to tady minule jedl, jsem měl hlad, tak jsem to prostě strčil do pusy. To je s fazolema. No. A jíst to celý s tím obalem? No to nejsou úplně fazole, to je slaný, protože tam je uvnitř maso. Tak tohle není vůbec špatný. Není? No a jdeme tady to. Tak pojď, visk. Ježiši Kriste. Tohle nevypadá vůbec dobře, Pepis. Co to je? To je dobrý, vyzkoušej to. Ochutnej ty. Ne, vyzkoušej to ty. Já chci, aby ty si zdal nejdřív. Jo, tak já si dám. To je pak nějaká chobotnice. Je v tom letý maso. Jako bohužel musím říct, že chuťově to není špatný, jo. Ale vypadá to hrozně teda. No jako jak se to otevřel, tak vypadá fakt... Jak vetřelec. Když se to podívám, tak tohle to je fakt přišel. Vypadá jak vetřelec. To je to, jo. Houba, kámo. Houba? To je mokní. Co to je? Mokní. Já nevím, jak se to řekne česky. Pepi vždycky, když mluví větnamsky, tak sníží hlas tak o 125 decibel. Máme trošky nějaký jazyk. Dobrý, ale ty říkáš, no, to je houba. A já, jak se to jmenuje? To je totiž houba, to je... Pamí. Vždycky to uděláš. Tak teď si dáme tohle, tohle to znám. Jo. A pak půjdem na tlačenku jako poslední, s ní mám největší strach, protože já ani normální tlačenku jen. Hele, takže tohle. To si jí rukou, že? Jo, to si jí rukou, no. To je baňkom. A tady to je baň zejdo. A oboje obalený těma fazolema. Takhle, já vám to ukážu, jo. Tohle doma je, to je doma je plastelína, jo. To si takhle můžete utrhnout. Hrozně to drobí, je to úplně nepraktické jídlo. Já si dám to, tady tu černou rýži. Dobrý, ne? Bez chuti úplně. Mě by zajímalo, co je to za těsto prostě, co, z čeho je udělané to těsto. To je doma, to je prostě bez chuti. No to je dobrý, mě bez chuti, to je to sladký. Je to obalený v těch fazolích, kdyby to bylo v oříškách, ale je to ve fazolích, protože se obalený. No. No a potom se vyzkoušet to venkom. To je rozdíl? Já nevím, asi jo. Vyzkoušej. No,
Tohle je úplně jak plastelina. Ale vidíš, tady to vypadá úplně, a tady ještě náplň uvnitř. A víš, co má náplň? Ty jo, sladkou. Tohle má stejnou náplň jako tohle. Chutná to stejně, to banánový. Já si fakt říkám, jestli to banánový, to máš chuť, no, myslíš kokosový, to je, víš, tady to je kokosový. Ale sladký jako prase. No, tak je to smíchaný kokos s těma fazolema. A je to mega sladký. No, je to kokosový. Tohle je dobrý, ale tohle se plastelina prostě bez chuti, no. Tohle si dáváte k kávě? No, si dáváme třeba ke kávě. No, jako, prostě začínám. Kafe a pak tady tu pastelinu. To máš jako... Třeba donut, no. nebo mám závěn třeba. No, bábovku. Nebo bábovku a takovýhle blbosti. Tak vy máte tohle, jo? Plastelinu. Je to tak dobrý, stěžuji si. Ne, je to dobrý, neříkám, že to je špatný, je to dobrý, ale je toho hodně. Tohle nemůže sníst jeden člověk. Teď tu máme tlačenky dvě. Dopředu říkám. Tady to je čá. A tady to je zoo. Víš, jak jsi říkal, že tady to lepí ta pastelína, ne? Ano. Tak tady ty obalení, ne? Tak víš, jak my jíme třeba tady ty tlačenky, tak to dáme jako hamburger. Fakt. Dvě pastelíny, no? Dvě pastelíny dáte na sebe? No, a doprostřed dáme třeba jednu tlačenku a jíme to celý. Co chceš vyzkoušet první? Je mi to jedno, kterou z těch tlačenek vyzkouším, protože ani jedna mi podle mě nebude chutnat, protože tlačenky nemáme. Mě taky moc nechutnají, protože já taky mám rád takové tlačenky. Ježiši, fuj. Co děláš, že jsem tady kouslo? Ježiši, ale čuchl jsem si, kámo. Tak a dej si tuhle stejnou, jako mám já, tady ten, tak no. Tak jo, no, tady to je benzo, tazo. Na zdraví. Čau. Víš, jak to chutná? Jak? Jak paštika. To normálně má úplně chuť, jak tvrdé, husté paštiky. A to je jako hlavní jídlo, nebo je to svačina? Nebo je to večeře? To je prostě takový, máš jakoby salám a můžeš si krájet, kdy chceš, něco podobného, že tady to můžeš jíst rýži, jako hlavní jídlo. A nebo si tady dáš tady to, benzej. Dáš si to za sebe a máš to jako svačinu. Ono to jíš samotný. A teďka ten a tady to je čá. A tohle ten druhý, tohle taky jo, čá. To je, ne, tady to je čá, tady to bylo benzo. A toto? A tady tohle? No, tohle to je čá. Čá. To je stejný, no. A tohle to je čá. Jo, ale tady to je čá. Myslím, Tak Pepic mu říká to. Čá. Tak kámo, já prostě nemám rád tlačenky, protože mám prostě strach, co je v tom všechno pomletý. A teď je úplně jedno, jestli to větnamská nebo česká tlačenka, prostě. Tak jo, tak to mám všechno. No všechno, co ti chutnalo nejvíc? Nejvíc mi chutnalo tady tohle. Enchmajmun. Hodně mě překvapilo tady plastelína. A dost mi chutnalo tady to tofu. To bylo hodně dobrý. No jinak jako snědl bych to. Takhle, kdybych měl hlad, tak bych měl všechno a bez problému, jo. Není to jako není nic takže toho, co by bylo. Ne, není nic toho, co by bylo jako úplně, že by se mi navalovalo, nebo že by mi bylo špatně, nebo to, takže jako super. Ale mamka říkala, že to musíme se jíst, jinak nás potrestá Buddha. Že nás Buddha potrestá. No. Nebo já tady mám hodně zaměstnanců Zetku. Štefy za kamerou už má taky hlad, brácha taky, takže neboj, všechno to sníme. Ano? To musíš sníst. Nebudeme to vyhazovat. Každopádně, já si myslím, že pro dnešek by to stačilo. Doufám, že se vám tahle ochutnávka vietnamského jídla líbila. Já jsem popravdě šel dneska na Jirku zlehka, protože tady to jsou fakt akutby takový jídla, které jsou úplně v pohodě, které bych řekl, myslím, že bylo chutnat všem. Chtěl jsem mu přinést něco ještě víc drastického a to jsem si říkal, že možná přinesem příště. Super, takže jestli chcete další ochutnávku, tak dejte like a když tady bude přes 20 000 lajků, tak uděláme s Pepisem další ochutnávku vietnamského jídla. Já mám fakt jakoby dobrý nápady. Dobře, ok. Odkaz na Pepisu kanál máte dole v popisku videa, máte tam odkaz i na naše Instagramy, mrkněte se, budeme moc rádi a budeme se na vás těšit u dalšího videa. Mějte se hezky. Čau. Čau.